Kladno, to je to město, Kladno, to je ten hit. Kladno, to je to město, Kladno, můj tajný tip. Jede tam báječný půlnoční život. Extralize králuje mladá kladenská trojka. Všem třem je dohromady nevíce než 70 let. V minulé sezóně počastovala nejproduktivnější eskadra soupeře 219 body, z toho 90 brankami. Po 3 letech a litvínovském útoku Rosol Lang Kašťák se do reprezentace prosadil celý klubový útok. Jehož kouzlo spočívá v improvizaci stejně jako v dokonalém rozdělení úkolů. Tak já mám na starostu bránění, jako Ota s Pavlem mají na starostu útočení, oni vybojují plnou poku ve třetině, já teda se jim snažím pomáhat, ale i když prostě propadnou, tak vidí, že tam jsem ještě já, nebo že se snažím dojet k obráncům, takže mají i trochu víc času na to útočení, že se nemusí zabývat těma obrannýma úkoly. Martin to musí odbránit, protože my se o to moc nevracíme. V útočným pásmu já většinou se snažím být teda před bránkou, protože oni vybojují puky za bránou, takže zase stojím před tou brankou a oni se snaží prostě buď to věru sami, nebo to tam oni nahrávají. Ale bych potřeboval hrozně zlepšit střelu, protože kdybych zlepšil střelu, tak dám plno gólů právě s nima kruhem. Osobně, když jsem víc na ledě, tak mi to jako vyhovuje, no, že se dostanu rychlejš do tempa. Jako je hraju ke konci na 2-5, no. Já jsem to někde říkal, že hrozně se brání na to, já nevím, čím to je, ale většinou mužstev dá jeden gól a pak to zabetuje, to v minulých sezónách vůbec nebylo a i na nás si dávají. Jednou jsem říkal, že se nás někdo nevšímá, teď jsem si všiml, že se nás občas všímají teda. Někdy to je nepříjemný, no. Ale celkově se mi hrozně brání a do začátku jsem byl z toho otrávený, no. No většinou nás chodí 1-5, která jako moc neútočí a snaží se nás udržet, no. My se snažíme hrát dopředu takové ten útočný hokej a my přijedeme k tím do třetiny a jim prostě nic jiného, jim stačí jenom to prostě, že vyhodí puk a to jim stačí a my se teda znova trápíme, jedeme pro puk dozadu, znova se do nich tlačíme. Já si myslím, že nás asi víc hlídají, no, protože jsme dali loni to z gólů a to s nás hlídají a je to těžký se prosadit. Jako se neměl špatně. Budeme se doma Pardubic. Ty jsou takový, že třeba vedeme 3-0, oni dají ze minutu 2 góly a stoupený zápas a lidi nás začnou pískat. Tady těch mužstev, který jako vypadají laxně a najednou v ničeho nic, tam dají 2 náhoďáky, tak toho se bojím, no. Asi nejhorší to je proti Plzni, no. To nepříjemný být, podívat se po 10. kole na noviny a musí se otáčet, aby jsme byli někde nahoře, no. Jede tam báječný půlnoční život, jede tam úžasný půlnoční kvas, je to jak se naší horská Broadway. Jsem rád, když prostě třeba nastupujeme proti Slávě a budeme hrát proti Růžičkovu útoku a rozdáme si to prostě, kdo bude lepší, tak dá víc branek. Mezinárodně je fakt, že tam se teda hraje jiný ten hokej, tam je plno osobních kontaktů a je to tam mnohem rychlejší právě. My tady asi v té lize na to máme trochu víc času a to nám vyhovuje, že prostě si my si dáme, stačíme si dát ještě tu nahrávku. No, na tom mezinárodním se daleko víc brání, ještě víc než v lize. Ty soupeři jsou taky lepší, no.
to nejde si tam hrát jako tady třeba. No. To je ten hit, Kladno, to je to město, Kladno, můj tajný tip. Já jsem na tím přemýšlel jako sám a došel jsem asi k tomu názoru, že prostě musíme se snažit víc do pohybu, prostě i když ty hráči jsou siloví, tak je možno je prostě obět, jako bylo plno hráčů z takovou klubu, není taky silový hráč a oběl ty hráče z Kanaďany všechny, takže já si myslím, že to je prostě v tom, že bychom měli zvětšit pohyb a tím pohybem je přehrát. Vysoký vence tam omamně voněj, nad městem průzračný opojnej zvuk. Někdo ty váby tě do noci zvoněj, z kavárený nese taneční ruch. No a vždycky jsme vypadli na 5. zápas doma, no, je to no, smůla. Asi oni už jsme byli potom utahaný, no. Asi to bude souviset s tou únavou a asi, že hod prostě už bojíme se toho, aby jsme to dokázali a máme málo sebevědomí. No tak já jsem si na Radu Kameši tady v tom věřil, no, protože jsem to zkusil párkrát na tréninku a když to vyloženě nečekal, tak mi to většinou vycházelo, no, tak jsem říkal na střelce, že to udělám, že věřím, že dám gól, no. Do prázdní brány, který já miluji, když to dám nebo dostanu do prázdní brány, tak to největší radost. Někdy to podceňuje, jo, když to dá Jarda Jágr, tak je taky naštvaný, jo, že neudělal 2 hráče před tím, ale já mám rád do prázdní brány. No tak Ota na ledě to je bojovník, nestratí puk, umí ho udržet. On asi trošku dopátí na to, že je menší postavy, ale on prostě zase vybojuje tolik puků, že hodně plnobeku se na ně stěžuje, že ho nemůžou trefit tu mantenu, že prostě on se jim vyhne a vybojuje strašně moc puků a umí zakončit. On je asi náš nejlepší zakončitel toho útoku, takže on, když dostane puk před branku a my si to tam nesnažíme hrát, tak on prostě z metru to zvedne pod horní tyčku a umí perfektně reagovat. Já si myslím, že třeba víc riskuju, no. Taky hodně přihrávek v té finální části s Kazem, no. Ale jako dom na sebe to riziko, no, že prostě buď to vyjde, nebo to nevyjde, no. Dovede dát nahrávku, že už to třeba nikdo nečeká, někdo dá přes 2 hráče. Hraje pořád naplno, na 100% a z toho pramení, že umí udělat tlak, jo, umí vytvořit nějakou přesilovou situaci a tím napadáním, urským napadáním a chytrostí v tom napadání se dá získat mnoho puků, jo, ve třetině u nich a z toho se pak těží celá pětka. Už asi od toho dorostu, prostě já jsem dal to levý křídlo a to u nás tomu hokeji levý křídlo je prostě bránící, že musí jezdit do zádu i dopředu a musí mít vynikající bruslení a bytočnost těch. Asi od té doby prostě jsem začal na tom dost pracovat a do té doby to zůstalo a jako je to moje asi přednost, protože já jsem hrozně rád, když dostanu prostě nahrávku do jízdy a pak už je to pro mě hodně lepší hrát. No. To není jenom jako bruslař, ale jako výborný, jeden asi nejrychlejší bruslář a on mezi tím, on si to taky hrozně dobře, jo. Když jsem hrál první rok, tak jsem se koukal, že jsem hrál křídlo, tak jsem koukal, kam on nabruslí a on si umí perfektně najet, jo. Umí si perfektně najet z toho útočníka, takže tomu nikdo neujede a ještě to stíhá dopředu, jo. Tak to je podpůvodný. Jsem neviděl, že mu nikdo ujel nikdy. Já věřím, že tuhle sezónu dohraju spolu celou takhle ten útok, ale ty příští sezóny si myslím, že ne. Se rozejde.